Vole. To mě poser. To mě poser. Děkuju moc, děkuju ti, sedláčku. Zubrem spolu, zubrem spolu. Pojďme kouku, pojď, musíme, já to... Trenér skončí. No co rozbila tím kladivem? Kámo, jednou za čas, já to pojám vždycky jednou za rok, nebo za jak, no opravdu to sundá. Jo. Chceš ty do máky? Nedám! To je píčovina. Chceš ty do máky? Dej mi jednu. Nedám. Takový. V tom je fakt úplně kartmenství hrozný. Prostě to je fakt úplně... Chceš ty do? Jo, dej mi jednu. Nedám. To je úplně... Ej! To úplně popisuje Fettyho Pillowa, jakože Fettyho Pillowa, jakože... Dej mi jednu. Nedám. Dávám jednu. Ona tam chodila docela v negliže, ne? Dej mi jednu, nebo tam se ze školu. Co máš za hábit, vole? To mám na doma, vole, tady hic jak prdeli. Jsi Hermiona, nebo co? No, víte, kolik toho kouříš teda, že jsi to... Hej, hoši, to si pamatuju. To bylo 48 stupňů. To posereš! Ježiši, posereš se z toho. Se mé miné, vole. Dík, za cigalo, dík. Praskej, mámo. Mámo, pojď sem. Pojď se něco podívat. Dívej se, kolik. Co bylo nejhorší, co musím jako probrat, že bylo fakt náročný. Ať chcete nebo ne, tak to bylo náročný. Ty lidi tohle čekali každý stream, nebo každou neděli. A já jsem věděl, že když to neudělám, tak odejdou. Každý stream čekali, že rozmetu něco po pokoji. Že rozmrdám čipsy, že pojebu šlehačku a věděl jsem, že když to neudělám, něco takového, tak odejdou. Jako fakt to bylo náročný, kámo. Jako fakt přísahám vám teď s ohledem zpátky, bylo to nejvíc náročný. Jako ať chcete nebo ne, bylo náročný jebat šlehačku nebo čipsy, ne, bylo náročný uspokojit ty lidi, který jsem si rozmazlil od začátku. Protože jsem je rozmazlil tím, že jsem dělal největší bugr vaříme s Fettym. Každou neděli do mě valilo prostě 5000 lidí, kdy bude vaříme s Fettym. A já jsem prostě věděl, že když řeknu nebude, tak odejdou. Bylo fakt těžký, fakt jako. Fakt to bylo náročný. Přísahám pohledem zpět, to bylo fakt psychicky náročný. Ať chcete nebo ne, když na vás tolik lidí tlačí, že to chce, tak to fakt, a když to neuděláte, tak je ztratíte, je to fakt, bylo to náročný, přísahám vám. Kolik tam je lidí? Já jsem totiž nastavil hnedka tu největší laťku, co šlo. Největší, co šlo, já jsem prostě nehrál hry nebo něco, já jsem prostě hnedka rozjel největší bomby, největší show, která se nedala udržet klidně 10 let, nebo 5 let, doteď, nedala hochu, to by mě mrdlo, mě odvezli. Ano, měl bych prostě, to prostě nejde udržet, to, co jsem dělal hochu, protože kdybych to udržel, tak lidi nadávají, že dělám furt to stejný a hlavně to prostě nešlo udržet. Ono to fakt bylo náročný. Přísahám, že jsem to psychicky, taky mi mrdlo pak, že? Takže jsem začal brát léky, chodil po psychiatrech, ale ten tlak hochu, ten tlak lidí byl neskutečný hochu. Fakt přísahám. Ty blbečku, jeden výtomy! Tak seš ty kvetel, nebo pravdě, že jo? Ty seš kvetel, teda pojdej se hjupe! Hjupe, ty vidíš četu. Nevím, co já to vtipne, jo. Co vidíte se tam někdo? Co jsi řekla? Tak to nebylo. Tak to ani hovno. Co dělám jako? Víš,
čo, ona na mě čekala za dveřma, ona to úplně věděla. Kámo, ty sousedi. Ty sousedi, já to nějak nechápu, mě asi... Netakní humor, který nechápu, to je v pořádku, to jsem měl chápat. Jako mohl jsi to chápat, to už je... Byli jste s mámou někdy domluvení, popravdě, málo kdy. Byli jsme domluvení, že přijde. U hororovky jsme nebyli domluvení, že přijde. Byli jsme domluvení, že přijde. Řekl jsem prostě přijď. Prostě přijď. A ona vždycky hodila nějakou halus, vole, že přišla v nějakým hábitu, nebo já nevím v čím, nebo... Byli jsme domluvení, že jsem někdy věděl, že přijde. Já jsem mýval velký problémy se sousedama, jakože fakt velký, jakože... Protože, ale předtím ještě, jo, protože já jsem měl problémy se sousedem, který bydlel, tady jak vidíte tu zeď, prostě tady ta zeď, tak hned, to je společná zeď, vedle hnedka bydlel týpek, totální magor, který byl v kriminále, pičo, chtěl nás zabít, vole, to už jsem vám popisoval, prostě, že jsem měl strach doma žít, že jsem si chtěl pořídit braň. To byl prostě blázen, jakože fakt blázen, který se, vole, odhaloval, pičo, na sídlišti, v ubytovnách, vole, a tak prostě blázen, fakt blázen, mlátil svou manželku, blázen. Já jsem měl hrozný strach, hrozně dlouho jsem měl hrozný strach z něho, já jsem se bál chodit do školy, bál jsem se chodit domů, byl jsem každý noc večer sám, protože máma chodila do práce a to jsem ještě nestreamoval a chtěl jsem si pořídit zbraň, bylo to prostě náročný, no. Tady je balkon a tady hnedka bydlí týpek. A ty seš normálně, tady vylezeš na balkon a to je jeho zeď takhle, jako chápeš, u toho balkonu. To je jedno, to nebudem rozebírat, ale... Já nevím, jak jsem se přepl do toho streamovacího režimu, tak já jsem na něj úplně mrdal. Úplně, kámo. A mrdal jsem i na ty pod náma, a mrdal jsem na ty, kteří jsou venku. A vím, že jsem teprve začínal streamovat a hrozně jsem do toho padl, protože jsem najednou začal streamovat a měl jsem druhý stream na streamu, prostě 250 lidí, víš co? A vůbec jsem nevěděl, co se děje, co mám dělat, vole. Najednou mi přišli prostě peníze, najednou lidi začali valit, že mi někdo zabral stránky fetipilou.cz a říkám, na co stránky, udělej si YouTube. Vůbec jsem nevěděl, co se děje, já jsem byl úplně... Prostě tunnel vision, jenom jsem prostě říkal, ty vole, tak jedu, to mě baví, jak piča. Pak jsem potkal kámoše, oni, co kurva, co tam děláš, ty vole? Slyšeli jsme normálně v 11 večer, jak hulákáš někde výpečky se zelím, potom mi tady říkali, vole, oni, vole, ani nevěděli, co dělám, hochu. Já jsem dělal takovej brajgl, že já jsem tam padal, hochu, na zem, mrdy, to se snad otřásalo celý ten panelák, hochu. A nikdy nic. Nikdy nic, kámo. Na hordu život položím. Já mě nikdo nic nezavolal, hochu. Už jsem rád, že jsem vypadl piče, no. Asi. Protože to, jako už jenom tady ten pád, hochu. Jako jo. Jako to musel zadunit celý barák. Jako tohle je fakt největší hardcore. Co to je? Už vám aspoň třeba neodepíšu, tak... Právě, takže ho tam pro takhle vymáčkneš. Takže... Puchej, ty jsi mě dala tady to ovoce, já jsem to zežral. A oni mě řekli, že to je jedovatý, vole. Jo, jo, tohle. Jsem jedl poprvý ten vál, co to bylo? Největší peklo v jedný sklice, takže až otevřu. Že... Co jsem to dělal? Hovno, fakt jako hovno, fakt jako hovno, to hnědý je jazyk. Jo jo, fuj, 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 to si pamatuju, já jsem to buď to vylil za stůl, já jsem to vylil za stůl. Kámo, tohle nezapomenu, tady ty mrtky, co to je, hochu? To jsem koupil nějaký šmušle. Na hordu život polo. To jsem koupil nějaký špinavý mušle. To nevím, co je, hochu, řekl jsem, že na streamu udělám nějaký humplojní salát. A já jsem ty ryby nebo co vylil do stolu, za stůl. Nevím, jak se to stalo, pamatuju si jenom, jak jsem to druhý den musel vyklízet v létě, protože bylo tak 40 stupňů a nějak mě to prostě utkvilo v hlavě. V té době jsem věděl, že si nemůžu, když už jsem na to možná měl peníze, nejsem si jistý, možná ještě ne, ale webku už mám, mikrofon taky, židlu taky, tak jsem asi na to měl peníze už, ale věděl jsem, že si nemůžu koupit lepší klávesnici. Věděl jsem, že nemůžu. Jazyk. To je fakt jazyk. Jo no, vy jste mi řekli, že ty vole, to je fakt jazyk! Že to kámo, má jazyk. Kámo, ta metka má jazyk! Ty vole, to má jazyk! Kámo, čekuj, to má doma jazyk. To je doma jazyk, ten černá pičovina je jazyk. Jo no, to je jazyk! Čekuj to. A mušle nemá jazyk, ne ty pičo, ale fakt to vypadá jak jazyk, kámo. Fuj. Kde jsem kurva vzal topinku? To se nedá ani dýchat už.
je libo pekelnou zasraně hnu. Fuj, vole. Jdou v topinku. Vypadá to dobře, jako, ale... Pičo, mě je zle jenom to. Je, to nedávej, mě je úplně zle. Pičo, mě je zle. Mě je zle, pičo. Jenom tohle, kámo, víš, jak jsem se ozývat, jenom tohle. Chudák Keňan, ty vole. Všechno to musel zvládat tam, on tam prostě byl se mnou každý večer, ty vole. Každý večer, vole, to zandával. Tam ty seřváky furt. Vždycky přišel jednou za čas si dát nějakou dobrůdku, ty vole, víš co. Přišel si prostě nabídnout nějakou křupku nebo něco, co tam přišlo. Ta okurka tam plave. Aria hod jen tak pro uvolnění. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, stačí. Tak. To nebylo dobrý, jochu, ale. Fix, ty vole, moc. Proč jsem tam dal tohle? Citron. Ať mi chutnou pěkně. To bylo dobrý, jochu. Proč jsem tam dal jahody? Textury, všechno tam je tak, jak... Dámy a pánové. Fuck off! McDonald! Fuck off, McDonald! Fuck off, McDonald! Fuck off, McDonald! Takhle, jsou to nanuky. Ty míňu. Ah. Hera z lesa. A to nejlepší, bráško, děkuju moc, děkuju ti. Romulánku, děkuju za 150 korun. Esfalcon J, děkuju za 45 měsíců. Mám změněný streamovací prostor, chlape Petru, děkuju. Rád bych o tom natočil nějaký jako dokument, no, jako... Něco bych rád tomu řekl, fakt to jako popsal ty chvíle, popsal proč to tak bylo a co, jako rád bych o tom lidem něco řekl, protože ano, teď už sice nejsem, ale byl jsem prostě nejsledovanější streamer vole, na československý scéně, prostě byl, ale chtěl bych říct lidem, co jsem musel udělat, co jsem věděl, že musím udělat a jak to bylo jako náročný a jak jsem věděl, vole, že mě celý internet nenávidí, vole. Ale věděl jsem, že to stejně příště udělám znova. Jako, nechci, aby to lidi vůbec, rád bych něco řekl takovýho. Rád bych něco, si tenkrát ještě za něco stál, no. Za hordu život položí. Vidět, že mě vůbec neznáš, bráško, rozumíš mi, jakoby jsem za něco stál. To znamená, že všichni streameři, kteří jsou teď v klidu a hrajou videohry, za něco stojí a já, když jsem dělal bordel, tak jsem za něco stál, a teď, když jsem v klidu, tak za nic nestojím. To jsou takový, vole, to je zase omezený názor trošku podle mě. Tohle lidi přitahovalo, lidi to bavilo, bylo to něco novýho, víš co. Měli byste jich mít tak 10, ale to... To bych si dál. Fakt, že to okoštnu, kdybych tam nedal sračky, tak... Už mám stůl jak píča. Tak to je fakt dobrý, kámo, sledu tam fakt jako... Mě nezmou na rozhovory někam, já bych rád si o tom promluvil. Hele, já bych si o tom strašně rád promluvil někde. Že by mě pozvali někdo a někdo by, vole, to se mnou probral, ale já... Nikam nezvu takhle radši. Asi radši ne. Ale já bych, jako, fakt bych o tom rád něco natočil, ale já nemám žádný, jako, já nemám žádný materiál k tomu a rád bych o tom něco natočil. To by jednou někam pozvali, postříkal se šlehačkou, ne? Ale tak to bylo v televizi, to jako, to nebyl rozhovor, tam jako šlo o nějakou minutu, jako v nějaký dvě minuty v televizi, tak jsem ji postříkal prostě šlehačkou. Jo, a ti kameramani mě chtěli zabít. To v životě... To oni to nečekali, no, to si tam nikdy nikdo nedovolil, že jo. Já jsem tam přišel a udělal jsem to a ty kameramani tam dělali prostě v té televizi třeba, já nevím, prostě 30 let, rozumíš, na Primě. Takový staří chlapi, starší. A pak za mnou prostě, pak jsem to tam rozjebal, tu šlehačku. To bylo trošku cringe, ale rozjebal jsem ji tam. Pak jsme vylezli ven a Ali říká, proč jsou tak nasraný, ty vole?
A on, kámo, proč jsou nasraný? Za 50 let, nebo já nevím, co řekl, za 30 let si tady nikdo nedovolil to, co ty. Že sem přijdeš, vole, a rozmrdáš jim tady šlehačku. To si nikdo nikdy nedovolil, ty vole. Příště, jestli sem někdy půjdeš, tak budeš muset projít nějakým skenerem, vole. Jestli sem půjdeš, vůbec, vole. On mi řekl, proč jste si nevzal, prosím vás, aspoň... Co řekl? Proč jste si nevzal aspoň pěnu na holení? Říká mi, jak pěnu na holení? Já jsem chtěl šlehačku, ty vole. On tohle je hrozně mastný a to je hrozná pravda. Já jsem, věřte, že jsem dost profík na utírání šlehačky a ještě jsem se to nenaučil. Ta šlehačka, i když se to nezdá, tak ona je hrozně mastná. To nechává mastný flek prostě. Na monitoru, na, prostě, to je mastný, hrozně, to musíš prostě jarem nebo něčím, to nejde jen tak setřít. No a já jsem to prostě, já jsem zkoušel potom vybírat jiný značky šlehaček, protože jsem věděl, že na streamu budou potřeba, takže jsem kontroloval, jestli šlehačka je z toho tuku nebo z toho tuku, protože jsem věděl, který se utírá líp. Čipsy jsem kupoval v akci, nebo prošlý, už později jsem kupoval prošlý čipsy, protože mi bylo líto po sobě házet, vole, jakoby čipsy, co nejsou prošlý. Samozřejmě jsem kolikrát vysypal prošlý a pak jsem si jich pár pozbíral po streamu. Prostě všelijaký věci, no, jako... Děkuju krát Tonci za 100 korun. OP Baránek, děkuju za 300, chlape. Děkuju. Ne, to nechcu, Ero. Já myslím, že bych něco zvládl, no. Nemám šlehačku už dlouho, ne. Už dlouho. No, ukazuju vám to z blbýho... Co to zase je, ty vole? Chápu, jak tohle mohlo... Víš co, Oši, nemyslete si. Já jsem nebyl hloupej. Lidi přišli a viděli tohle. Zkráceně. Lidi přišli, viděli tohle. A stačilo říct. Stačilo prostě vidět tohle. Ježíš, to je kripl. Jak tohle někoho může bavit? Rozumíš? Dej Kamarikovi ban, protože takovýhle hnusný keci. Tak. A ne, nedávám ti za pravdu. Slávu si měl, proč jsi dělal tohle. Teďka už máš 1000 lidí max, proč jsi tlustej a nudnej. Takže pro tebe tohle... Nemá smysl to s tebou rozebírat vůbec. První moment, kdy ti napadlo to na sebe vylít. To je jednoduše, kámo. Já jsem věděl, že je na streamu, já už si nepamatuju ten moment, ale já jsem věděl, že je na streamu 300 lidí. A věděl jsem, že aby tam zůstali, nebo aby tam přivedli další, tak musím udělat něco, na co nezapomenu. Víš jak? Takže jsem na sebe začal házet věci. A nevím proč, vole. Já jsem to začal dělat hlavně kvůli tomu, že jsem chtěl lidem nějak poděkovat. A že jsem věděl, že je to baví, vole, když na sebe něco vrskáš. Neumím to popsat, vole. Neumím to popsat. Ale chápu, že když někdo přišel, tak si říkáš, že to je omezený kus kokota, rozumíš? Ale já jsem byl normální kluk. A furt jsem tady prostě z toho streamu pak šel, musel to uklidit, řekl si, ježiš, já jsem pičus, ty vole. Ale věděl jsem, že to v těch lidech zůstalo. Že to v těch lidech zůstalo a že o tom druhý den budou mluvit a řeknou to ve škole a řeknou to, vole, v práci a sdílej to, protože to sdílej, protože jsem kus kokota. Ono to vlastně bylo docela geniální, jako, když je to kretensky, ale bylo to geniální. Chápeš? Bylo to kreténsky geniální, protože nikdo ze sebe neudělal až takovouhle píču. Prostě. Nikdo. Trapnýho, tlustýho, zprostýho kokota. A já jsem to promyšlený neměl, já jsem to prostě dělal. Ale věděl jsem, že to prostě z nich zůstane. Ty vole, Zoidberg. Mám tady Zoidberga. Asi to bude. Zoidberg. Zoidberg. To je píč. O, jsem já.
Jakože Zoidberg je dobrý název jogurtu, hochu, kurva, kdybych dělal bílej jogurt, tak mu říkám Zoidberg, to je úplně geniální název. Taky kvalitní. Ty pičo. Jak věděla, to už věděla, co dělám, to už věděla, co rád dělám. A tady mám cheesecake. To už věděla, děj, to už věděla. Zašel, ale má, zkuš. Zkuš, tak ti dám fakt pavacku, já to chci ochutnat. OK. Tak jo. Počkej, já to ochutnám. Ty seš ale idiot. Kurá Kenian. Ty seš prase, to není možný. Ty piče. Ty vole, neházej to po mě. Tak to je hotovo. Ty vole. Nažel se na. Blbečku, kenošku, pojď pryč. Nejlepší, to byl bordel každý týden. Fakt si vybavuju, lidi. I když si to neumíte představit, jak to bylo náročný. Paruka byla jedna. Jakože pak uklízet a znova. A příští týden to chtěli znova. A příští den to chtěli znova, protože to tak moc bavilo. Příští stream to chtěli znova. Kriste pane, počkejte no. Moje bylinky pěstují to celý rok. Co děláš? Maxo, děkuju za 8měsíční rýsa, brácho. Krásně. Tak, aby byl úplně... ...on to s tou tu jemnou práci. Jelikož nemám ganko, tak jsem se rozhodl udělat si vlastní. Mám tady nějaký kakaový boby. Kámo, já jsem zničil všechno, co má bylo. Máma se bála tam nechat něco k jídlu. Nějaký drbnutý, takže to udělám jednoduše. Udělám si vlastní. Už jsem měl CDčko. Já na to seru, za to mě to nestojí, fakt ne jako. Piči fix! Jo, to už měl svítící klávesnici. Pojdiš to piče! Já tady náladu se s tím zjebat, ty vole, teďka, co jsem nějaký pískovec vyjebanej, jdeš do prdele. To je jedno, dámy a pánové, je to pěkně připravený, je to jak má být, všechno jde podle plánu, hlavně v kuchyni musí pískovec vyjebanej. Být čisto, uklizeno a spocen. Smrt talíř vozem skleněnej. Nadal ještě šáně do očí. To bylo za 100 000 followerů. Ty pičo, to jsem... To bylo úplně všude, já jsem hlavně pokračoval vždycky po tom vaření, takže já jsem... Lidi čekali v chatu. To bylo takový, co trošku bolelo, musím říct, nebo jako věděl jsem. Jo? Já jsem... Teď dovařil, teď tam byl všude bordel, ta židla jezdila, vole, v čipsách, ve šlehačce. Kombinace, musím vám popsat, že kombinace šlehačky, čipsů, šampáňa, rozjetýho židlí je fakt jeden z největších humplů, který můžete po půl hodině cítit. Není to nic, co voní, kámo. Fakt jako. Jo, není to nic, co voní. Je to mix šáňa, jak kdyby se někdo poblil z chlastu, rozjetý čipsy levný a šlehačka hodí takovou hmotu. Lidi čekali, než se uklidí. Já jsem prostě musel jít. Teď mi to ještě popadalo, jsme měli v obyváku koberec, takže mi padaly takhle čipsy, šlehačka po koberci. Musel jsem se vystýst, takže všechno jsem házel do vany. Hnedka. Jo. Do vany. Všechno do vany. Špinavý, humpl, všechno. Musel jsem vzít koště,
lidi se na to dívali a přišel jsem na stream a viděl jsem, jak odešlo 3000 lidí. Jo? Jakoby 3000 lidí odešlo ze streamu a já věděl, že tam přišli jenom kvůli tomu se podívat, ale stejně to za to stálo. To je na Fetyho. Málo mo... Olíhně. Strany... Museli... Posral jsem se. Pro letní život u bazénu. Takhle. To se nedá prostě. Hej kámo, to prodali rozbitý. Pičo, jak jsem nakynul hned v Praze. Tro, oni to prodali rozbitý. Jako nejvíc jsem nakynul v Prágu. Úplně nahned. Praha, jídlo k dispozici a nahned. Pičo, jak jsem nakynul, jak buchta hochu. Nahned. Co mi řekla moderátorka na Primě, ta to vzala úplně dobře, jenomže oni moderátorce na Primě řekli, oni se zeptali její manažerky, jestli má ještě natáčení, protože bylo jasný, že jí postříkám nějaký její oblečení, tyhle, teď mi ani nedošlo, že to mohlo stát nějaký peníze. A oni se zeptali ty její manažerky, jestli má natáčení ta paní. A ona, ta manažerka, řekla, že ne. Jenom, že ona ho měla potom, no. Takže se musela jít nějak upravit a převlíct. Ondr 16 dojedl 50 korun, se do těho doby prvního videa na YouTube s Daisy, protože jsem s tou všechny šlehačky a podobně. Jsem tě celá rok nesledoval, si klasicky pouštím přes paní každý stream, ale jsem se nezměnil, skvěle a pořád budeš. Nedělám takový bordel, brácho, prostě ty vole, je to 5 let zpátky přece jenom, jako. Je to, děkuji ti chlape za příspěvek, děkuji. Teplý banány. Za hordu život polož. Krásně, tohle je nahoře na HZKK. A teď spod paží. Kámo, to bylo na zdi, to bylo všude. Ať to má tu příchuť. Chudák máma. Ej máma, my vždycky prostě... děj se, co tady je? Tam je nějaký toaleťák, nebo je to rozervaný? Tady 3 chipsy, tady ty chipsy nemůžu ani cítit, kámo. Tady ty chipsy jsou takový, v Kauflandu prodávají takový červený balík, takový hranatý chipsy, jsou slaninový, sírový, česnekový, mají hrozně příchutí. Určitě jste je někdy měli a strašně mi chutnali v té době. A teď to nemůžu ani cítit, kámo. Nemůžu prostě. Mě úplně chutnali, ale teď to nemůžu cítit. Ten tady jsi měl kódy, tak. Mám kódy, kátkem. Jsem to věděl asi, že mě to postříká, že jo. Jako tohle mě někdy už potom bylo náročný to udělat tak, aby to bylo vtipný, protože i když vám to musím kazit trošku, tak samozřejmě jsem věděl a vím, že když zmáčnu jogurt, tak to vystříkne někam do prdele. Nebo když do něj mrdnu kladivem, takže to asi neotevřu jen tak. Ale lidi si bohužel myslí, že jsem tak retardovaný, nebo že jsem byl tak retardovaný. To si myslej, podle mě. Ale já jsem věděl, že když to zmáčknu, já jsem to chtěl, aby to vystříklo. Já jsem to prostě, to je jasný. Jenomže někdy to nevystříklo, víš co? Tak jsem pak rozbil to jinak, no. Kal, co? Vidíš tak na půl, jak vole Hermiona. Ale samozřejmě párkrát musím říct, že se mi to stalo. Že jsem to opravdu nečekal. A letělo to třeba do prdele, jo. Čekal jsem jiný směr nebo něco. Přivališ tak. 400 stupňů. Prostě číze chache je důležité. Číze chache. Čo to vypadá dobře. To je lepší než fakt cecky. Pičo. V té době jsem cecky ještě neviděl, kámo. Ještě to si nedělám prdel, ale teďka. To fakt jako, ale dobře, ochu, ten krémík. To je dobrý, vole. Já to bez tak nějak dokurvím, že jo. Takhle, to je pěkně jak kružnica, přesně jak tě to učili v chemii. To je dobrý. Takhle začínáš šíze chache. To bylo dobře. Ještě to tam naliješ ten zbytek, trefíš se. Serve, šíze chache. Tady je to ché se káke. Dobrý. Teď je potřeba. Ta kobliha, kámo, zažila nejčí pekla. Za hordu život položím. Tam ještě doteď v těch záhybech, to už ani nejde ven, hochu. Ladit, už skoro budeme finišovat. Koupil jsem exotický ovoce. To mě mrzelo, jak si začal dělat ty věci jako schválně. Brácho, lidi to chtěli. Strašně. Na streamu čekalo 7000, 8000 lidí. Navaříme s Fetym. Měl jsem se na to vyjebat. Jasně, že jsem to
chtěl udělat a chtěl jsem, aby to vystříklo a aby to udělalo bordel. Lidi někteří psali samozřejmě, že to jde vidět, že na to tlačím. Na vaření bylo i 10 000 lidí na streamu, kámo, v té době ještě lidi ani neznali Twitch skoro. A sledovali tam nejvíc Herdina, vole, a nějaký CSGO hráče a lolkaře před 5 lety. To nechtěl streamovat ještě každej, kámo. To ještě nevěděli všechno, vole. A u mě bylo 10 000 lidí a všichni chtěli vaření, vole. Tak jsem měl říct ne, tak se pohřbím. Jako. Který ne každý zná. Banku fouká. Počkej, tohle by mohlo být dobrý jídlo. Život. Kámo, tohle mi někam. Skurvený. To vypadá do píče dobře. To je snad jediný jídlo, který vypadalo dobře. Vypadá fakt dobře. Plýtvání jídlem, to jsem taky dostával zprávy, že plýtvám jídlem. Dobrou chuť. Školik se denně plýtvá jídlem v restauracích a vyhazuje se v obchodech. V obrovských nákupácích vyhazují tuny jídla. Víš co, a lidi stejně spičovali radši tlustoprda, který si koupil, vole, za 200 na vaření světým a vyházel to, víš co. Jestli mě chápeš. Nikdy jsem toho nelitoval. Nikdy jsem. Bylo ti smutno, z čeho jsi třeba byl nucen u těch lidí, aby jsi se udržel. Bylo mi smutno, že někteří ve mně viděli jen to. Z toho mi samozřejmě bylo smutno, protože já jsem věděl, že čeho to dělám. Já jsem nebyl nesvéprávnej, nebo vymatlanej úplně. Naopak, já jsem věděl, co dělám a proč to dělám. Mě jenom mrzelo, že se víc mluvilo o tom, že jsem retardovaný a že tohle sledujou lidi. Samozřejmě po tom vaření jsme vždycky, už ze začátku, jsme vždycky řešili normálně ze začátku, vždycky večerní pohodky jste tomu říkali, nebo říkalo se. Vždycky jsme řešili život, rodinu, školu, pamatuju si, že hrozně jsme řešili školy, protože jsem ještě končil maturitu předtím. Řešili jsme prostě peníze, normální témata, vztahy, fakt jako hezký témata, řešili jsme motivaci, furt tam byla motivace. Pohodka, prostě snažil jsem se lidi nějak motivovat, vyslechnout, ale o tom nikdo nemluvil, víš co. A mě na jednu stranu trošku mrzelo, že prostě se mluví jenom o tomhle. Ale věděl jsem, že tohle je to, co je zajímá, prostě to, co je zaujme, to, co je, chápeš. By Fatty Pillow, jak se vám líbí? Kousal jsem si aspoň. A dobře? Já jsem to nerozbil. Píčas, já jsem to nerozbil. To nateklo do koulí vždycky. Mě to nateklo do koulí. Protože mi to steklo z pupku. Já mám pupek, že jo, takový kopec, takový svach. Mě to nateklo vždycky do vajec. Takže jsem měl, jakož jsem se nekoupal, jak mě po streamu ochlupení jsem měl slepený. No, to je jedno. Takový detaily, který nikdo neví a nevíte, co zatím všechno bylo. Oh, slabý káre, ptáku si děkuju. Existuje záznam pevného streamu? Myslím si, že ne, no. Myslím si, že ne. Kdy si to přestal dělat? Změnilo se všechno přestěhováním, jako, protože prostě pochopte, já jsem tady měl jednu místnost, jeden pokoj, jeden počítač, stůl. Jak jistě vidíte, neměl jsem postel na spaní, spal jsem na matraci, na zemi. Měl jsem tady jenom rozkládací, kterou jsem měl napůl, protože by se tam nevešla. Takže já jsem měl matraci na zemi, jenom spal jsem na zemi. A trávil jsem čas u počítače. Jenom. Jo, přes ten jsem si odpočinul, pak jsem streamoval do 3 do rána a šel jsem spát. Probudil jsem se unavený, jak píča na sračky a šel jsem znovu na stream. Já jsem neměl jakoby jinou činnost, já jsem nechodil ven, nedělal jsem nic a najednou jsem se přestěhoval do Prahy s přítelkyní v té době
A začal jsem dělat jiné věci. Žrát, samozřejmě, že jo. A jako prostě bylo to jiný. Tady prostě jsem neměl, já jsem ani neměl co dělat. A hrozný bylo. A co musím říct, že je hrozně náročný. Si myslím, co se musíš naučit. Tak v té době každý začalo být, ten stream začala být závislost. Ale jako tím myslím fakt jako závislost. Jako tím nemyslím pozitivní závislost. Tím myslím, že kdykoliv jsem nešel na ten stream a chtěl jsem si dát day off, což jsem v té době nedělal. Když jsem byl v Třebíči, jak jsem streamoval každý den. Nejvíc náročný, však si jsem streamoval, tak to jsi mě neznal v té době. V Třebíči jsem streamoval, vole, každý den klidně 11 hodin. A věděl jsem, že jakmile na ten stream nepůjdu, a byl jsem unavený, kámo, prostě furt, vole, jsem 8 hodin byl na streamu, vole, váli, furt. A já jsem věděl, že když na ten stream nepůjdu, kámo, tak když, tak ty lidi odcházejí. Odcházejí a někdo vedle, jiný streamer, získává views. A ta závislost byla tak nepříjemná, že já jsem seděl u komplu, chtěl jsem si odpočinout, pustit si film, víš co, seděl jsem v tom malém pokoji, tím nedělám chudáka nic, a to říkám, jak to je, jo. Malým pokoji, prostě abyste chápali, že jsem tam neběhal, nešel jsem se do obyváku, v obyváku třeba spala máma,